Jirko, tuhle znáš? No tuhle znám moc dobře, vole. To je nejhorší, ty. Na té rovince, bo. Tě zavřet. A jeď. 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 V prdeli. Ale ten za náma mu to moc nebrzdí. Tak zlej. Vlastně brzy krátce. Vlastně s tajpárem nás chce dohonit. My se zahřejívají zle. To je to úplně ne. Ne, jí ty vole, to jde jak hovado ty vole. Ale zatáčky, ale no. To má načipovaný, je. Hele, hele, hele. Se vytočí někde ty vole. Pozor, sedí to v auto. No, on za vnitř mrt. Nás nic nepředjelo. Tak bejt, ty vole. No, Subara se k nám blíží. Co tam je ten hajzl malý, ten jede jak? Já tady mít tam tu R4, to bych neudržel se, to by tam dopadlo blbě. Bo. Drž ho. Ujíždí ten zadek. Bacha, tuhle znám. To je hrusná. Krávo. Připrav si ho na rovinku, ale on je rychle, jak je lehký. Ty vole, co to za náma je? Bramborák. Ty vole, co tady předvádějí, ty vole. Heď, a mám ho, mám ho, mám ho.